Zablesklo se. Z těžkých mraků se spustil liák. Potoky se rozlily. Divoká voda v údolích unášela zaparkovaná auta. Závrty se plnily vodou a přívaly deště neustávaly. Hotové peklo. A někde hluboko v podzemí bojují o svůj život dva speleologové. V obrovské jeskyni, kterou sami objevili. Marně. Přesto jejich kamarádi na povrchu, se kterými měli telefonické spojení, věřili, že extrémně divoká povodeň, i když má v podzemních prostorách mnohonásobně větší sílu, je nepostihne. Věděli totiž, že v obrovském domu za sifonem je bivak s vybavením a umožní přežít několik dnů. Svolali záchranou akci, které se účastnilo stovky profesionálních záchranářů, hasičů, speleologů a dalších dobrovolníků. Voda začala zvolna opadávat. Trvalo několik dnů, než se podařilo špičkovým speleopotápěčům dostat do povodňové chodby. Zde našli tělo. Bez známek života. Milan Šlechta a Marko Zahradníček. Ukázalo se, že oba jeskyňáři nezůstali v obrovském domu. Stačili ještě proplavat sifon, ale povodňovou vlnu v nízké dlouhé chodbě už překonat nedokázali. Tyto prostory voda rychle zaplavila až ke stropu. Objev nejdelšího jeskynního systému naší republiky si vybral tu nejkrutější daň. Dva životy amatérských speleologů. Proto tento nádherný a rozsáhlý jeskynní systém, jehož všechny části nebyly ještě zdaleka objeveny, nese název Amatérská jeskyně. O amatérské jeskyni já si dnes povídám s doktorem přírodních věd, s panem Petrem Zajíčkem. Petře, chci se vás zeptat. Amatérská jeskyně. To když řeknu, tak to zní tak hodně amatérsky. Proč se ona tak jmenuje vůbec? V prvé řadě amatérská jeskyně je nejdelší jeskyní v České republice. Její délka je přes 20 kilometrů, ale vlastně s jeskyněmi, se kterými je propojena, jako Sloupsko-Šušovský, Punkevní a další, tak má ten celý systém přes 40 kilometrů. Je to jeskyně, jejíž existenci předpokládali už badatelé na začátku 20. století, ať už to byl Karel Absalon nebo Jan Kníz, třeba Martin Kříž, všichni tušili, že pod těma krasovýma plošinama mezi ponory krasových toků a propastí macochou musí být rozsáhlý systém, protože navíc na povrchu se to projevuje těmi mísovitými propadlinami zvanými závrty. Takže oni o tom věděli a snažili se do té jeskyně dostat, nejvíce tedy Karel Absalon, který ve 20., 30. a ještě 40. letech v různých místech toho moravského krasu měl snahu prostě proniknout do tohohle systému. Jako asi nejrozsáhlejší akci bylo prokopávání v závrtu Městíkať, což se však nakonec nepodařilo. A jeskyně zůstala stále utajena a teprve až v 60. letech speleologové, amatérští speleologové, kteří už pracovali na území Moravského krasu v mnoha skupinách, tak jedna z těchto skupin začala prokopávat závrt v Simonově vrchu u Ostrova, protože tušili, že právě tohleto místo by mohlo být klíčové, přesto museli kopat 55 metrů do hloubky, než se objevily volné prostory a skutečně v této hloubce se objevila obrovská prostora s nádhernou krápníkovou výzdobou a sestoupili až na podzemní tok Bílé vody, což je jedna ze zdrojnic Punkvy,
která se s dalšími zdrojnicemi stéká se Sloupským potokem a v podzemí právě v místě amatérské jeskyně vzniká řeka Punkva. Jeskyni prozkoumali z velké části, ale protože ten přístup tam byl z toho objevného vchodu velmi komplikovaný, museli proplavat takzvaný povodňový sifon, tak tam nemohli chodit každý den, prostě vždycky museli si vzít potápěcký přístroj, proplavat a zkoumat dál. A taky samozřejmě takový velký objev vyvolal docela velkou rivalitu jak mezi amatéry, tak mezi profesionály. A bohužel i tenhle ten obrovský objev si vybral svou daň, kdy při povodni v roce 1970, ještě jsem zapomněl říct, že jeskyně byla objevena někdy v lednu roku 1969, ty první prostory, tak rok poté v létě, ovšem v srpnu v 1973, obrovské povodní, došlo k zaplavení takzvané povodňové chodby, která byla jediným unikovým místem vlastně z té amatérské jeskyně, a vlastně dva speleologové v jeskyni zahynuli, prostě nedokázali proti té divoké vodě projít ven. Tak od té doby, nebo od té chvíle vlastně převzali jeskyni profesionálové, kteří jeskyni zmapovali. Tím nechci degradovat ty amatéry. Já předpokládám, že kdyby bádali podobným způsobem profesionálové, takže ta událost povodně byla tak nečekaná, že by patrně k té tragické události, kdyby to bylo v tom stejný okamžik, asi také došlo. To nebylo tím, že by profesionálové řekli ne, prostě vy amatéři jako na to nemáte, tak to nebylo prostě jako jo. Nicméně ta tragická událost to poznamenala a oni to vlastně převzali, jeskyni zmapovali. A zjistili, že v nejzasší části se blíží vlastně ty prostory amatérské jeskyně meandru Pustého žlebu, což je nedaleko Macochy už. A zmapovali to a prorazili tam štolu, která už vlastně pohodlným přístupem a bezpečným způsobem zpřístupnila podstatnou část amatérské jeskyně. Takže vlastně nemuseli už potom návštěvníci nebo badatelé prostupovat tím s potápěckým přístrojem povodňovou chodbu a povodňovým sifonem, ale vlastně ta většina chodeb, která je z velké části suchá nebo nedochází k zaplavování, tak vlastně je v současné době přístupná jak k průzkumu, dokumentaci, výzkumu, exkurzím a tak dále. Ovšem nicméně, přestože jakoby na průzkumu té jeskyně se podílejí dosud také profesionálové, někdy v 92. roce byla jako kdyby z velké části vrácena amatérům a ty jednotlivé skupiny tam nejenže bádají, ale každým rokem nebo třeba jednou za 2 až 5 let tam mají významné objevy, takže třeba o několik desítek metrů za pár let i stovek metrů se rozsah té jeskyně zvýší. Petře, chtěla jsem se zeptat, amatérská jeskyně dneska ještě není přístupná veřejnosti. Nějakým způsobem se dá do ní dostat, nebo vůbec je to neprodyšně uzavřený pro veřejnost? Amatérská jeskyně není veřejnosti zpřístupněná tím klasickým způsobem, že by se tam dalo elektrické osvětlení a upravili chodníky. Nicméně, kdyby se Absalonovi ve 30. letech do ní podařilo dostat, tak věřím tomu, že tam teďka jezdí vláčky jako v Postojné, protože by to byl pro něj obrovský úspěch a on by zehnal na to ty peníze. Ale je vlastně dobře, že to k tomu nedošlo, protože jeskyně tak zůstává krásně v přírodním stavu, má mimořádně pestrou a bohatou a rozmanitou krápníkovou výzdobu a části té jeskyně se dají navštívit v rámci dnů otevřených dveří, které se pořádají jednou až dvakrát ročně, případně jakoby opravdu velký zájemce, který by se spojil s nějakou speleologickou skupinou a samozřejmě musel by být určitým způsobem proškolen, tak by třeba by byli ochotní jej tam vzít, ale není to tak, že prostě zavoláme si jeskyňářům a oni nás tam vezmou, tak to prostě není. Jako jo. Ty exkurze tam jsou tam i odborné exkurze, občas se stává, že z odborných institucí jiných, tak prostě požádají, že se chtějí podívat do amatérské jeskyně, navíc tam, říkám, působí řada profesionálů, ať už je to naše správa jeskyní, tak třeba hydrometeorologický ústav, který zde dělal hydrologická měření, měření skapových vod, analýzy skapových vod,
sleduje se znečištění jakoby té skapové vody, tak samozřejmě prostě tyhle ty lidé těchto institucí se tam dostanou a ve výjimečných případech třeba sebou mohou někoho vzít, jako tak to je. Ale není to samozřejmě automaticky, že prostě říkám, někdo zavolá někam a říká, vezměte mě tam, jo, prostě to by vlastně třeba na správě HKO nebo na hydrometeorologickém ústavu nedělali nic jiného, než by prostě tam brali exkurze, že jo? Jako opravdu vážný zájemce si myslím, že se tam dostat může, a jinak běžný člověk jako v rámci dnů otevřených dveří část té jeskyně může vidět vlastně za tou štolou proraženou uměle. Tam samozřejmě taky krásná krápníková výzdoba a ten charakter těch prostor je tam velice podobný i v jako těch dalších částech, kam už se v rámci těchto jednodenních exkurzí nevodí.